Ahojte lidi, já vás vítám u nového videa, tentokrát ze Sekira, které jsem dlouho nehrál. Co jsem se díval na svém kanále, kdy jsem naposledy vydával video ze Sekira, tak bylo v srpnu minulého roku, takže asi přes 7 měsíců zpátky. Od té doby jsem Sekiro neviděl. A dneska je neděle ráno a my jsme se shodou okolností v pátek odpoledne s jedným člověkem o Sekiru bavili. A bavili jsme se velmi okrajově i o platinové trofej. A tady toto video je návod, jak získat platinovou trofej. No ale já už na svém kanále jedno takové video mám, jak získat platinovou trofej. Takže proč dělám úplně to stejné video znovu? V ten pátek, jak jsme se bavili o tom Sekiru, tak já jsem potom přišel domů a to moje video, ten můj videonávod, jak získat platinovou trofej, jsem si pustil. A snažil jsem se to co nejobjektivněji zhodnotit a určitým způsobem jsem si to i zkritizoval, to moje vlastní video. No a to je právě ten důvod, proč točím tady tohle znovu. Jo, nebo tady tento typ videa, tohle video. Jak získat platinovou trofej, proč to točím znovu, protože podle mě by to šlo udělat lepší. Našel jsem si tam pár nedostatků v tom vlastním videu a proto bych chtěl, aby tady toto video, které právě teďka dělám, aby to bylo v první řadě podstatně kratší, než tamto předtím, aby to bylo takové svižnější, ale aby tam byl obsažený minimálně stejný, ne-li větší počet informací, které jsou potřebné k tomu, abys získával postupně ty trofeje a nakonec i tu platinovou. Takže budu se snažit, co to půjde, pokud mě to situace a soustředění dovolí, tak vysvětlovat aj věci, jo, co k čemu slouží, na co to potřebuješ, kdy to potřebuješ a podobně. Pěkně se mě stočila kamera na závěr. No a protože chci, aby to video bylo kratší, tak jedna z možností, jedna z takových asi nejvíc nabízejících se možností, je, že obyčejné nepřátele budu procházet, jo. Ne všechny, ale jakože asi většinu z nich opravdu minu. Normálně budu pořád sprintovat enon dál, protože jinak se to prostě nedá, jo, jináč to video opravdu by mělo hromadu hodin zase. Tady je Ako. To si vezmu na prodej.
Vezmu si ho na prodej, protože jak jsem teďka i řekl, většinou obyčejných nepřátel budu procházet, no a protože jich budu míjet, nebudu s nima bojovat, tak z nich nebudu logicky dostávat ani ty odměny, tím pádem věřím tomu, že budu mít minimálně v nějaké míře nedostatek peněz. No a ještě mě napadá jedna věc, kterou si myslím, že by nebylo od věci zdůraznit. Tady toto je verze pro počítač, ale tak to vidíte. Jo. A předpokládám, že u zrovna tohoto videa to nejspíš nehrozí. Ale možné to je jako vždycky. Takže na svém kanále už mám pár videí ze Sekira. A jsou to videa, nebo některá z těch videí jsou typu All bosses no damage, nebo all mini bosses no damage. Jo, něco v tom smyslu. Takových to pár videí tam mám. A bohužel setkal jsem se s tím, že mě někteří lidi v komentářích napsali, jakože proč vůbec točím tady toto video, nebo na co to točím, čemu to je, jaký to má smysl, když mám perfect perimode. Jo, tady je teďka i ogr, takže já si jdu pro plamen. Jo, sice je to zdržování, ale on furt grebuje. Takže já si tady jenom na rychlovku zaběhnu pro plamen. No. Co se týče tady těchto komentářů, tak já jsem těm lidem napsal, že nemám perfect perimode. A jestli tomu ty lidi uvěří nebo ne, to už já potom neovlivním. Každopádně, co bych teda chtěl říct, jo, tak perfect perimode jsem nikdy v životě neměl. Na žádné ze svých videí a ani mimo to, jo, nikdy jsem se o to nezajímal a nikdy jsem ho ani nezkoušel. Každopádně vždycky se najde někdo, kdo ti to nebude věřit. Bohužel. Ty lidi asi usoudí, že třeba když jim ta hra nejde až tak dobře, jak by chtěli, tak to nemůže jít nikomu. Jo, takže jaké tady mám použité módy? Za první, to červené oblečení, to vidíš, že je to jiné než to base. Za druhé, jak jsem teďka i vzal ten keramic shard, tak se mě na tom nabídl
čtvereček. To znamená PS buttons. To je druhý mod, který mám. Ještě korupce k tomu. Takže první jsou teda ty červené hadry, druhé je PS4 buttons a třetí je no tutorials, protože ty tutoriály jsou opravdu vražedné. Jo, takže mám tři takovéto módy a všechny jsou teda kosmetické. Jo. Žádný z těchto módů nemá přímý vliv, nebo jakýkoliv vliv na ten můj gameplay. Škoda, že nemám jeden bod, tím bych si zase ušetřil nějakou cestu. Sedm. Potřebuju teda sedm emblémů si koupit. Tak, tady tuto nepříjemnější část máme za sebou, to znamená, že teďka i teda vezmu. Tady je obchodník, tam zpátky, ale tak to víme. Tam k tomu obchodníkovi, když dojdeš, tak si u něho můžeš, pokud máš už tady tento plamen, který já teďka i mám, tak si u něho můžeš koupit za 30 zlata. Když s ním promluvíš, tak on se tebe vytáhne první 10 zlata, potom 20 zlata, takže celkově za 30 zlata si u něho můžeš koupit dva oleje. Grebař. Dejte od toho gra opravdu nemám rád, protože furt jenom grebuje. Je opravdu příšerný. No, já rovnou vezmu i tohoto Tenzena, abych se sem už nemusel vracet, abych na to nemusel myslet. Dám si tento balónek. Dám si tento balónek.
Tak, vidím, že z nich vůbec nic nespadlo. Není jedna jediná věc. Myslím, mám to já ho někdy to, já ho umím někdy obejít. Jakože ho tady nechám a vrátím se k němu potom později. Ale v tomto případě to opravdu není zapotřebí. Takže mám nějaké 200 zlata. To zrovna není moc. Rovněž co ještě udělám tady u tohoto videa, myslím si, že by to měla být samozřejmost každého videa, bohužel spoustu videí to nemá, a to včetně mojich, hromada mojich videí to nemá, tak je rozdělení do časových kódů, jo, že časová osa bude mít časové kódy. A ještě to hodím do playlistu, vytvořím tomu playlist, tady tomuto. Bude to taková platinová minisérie. Nevím, jak to pojmenuju. Něco ve smyslu All Achievements, něco takového asi to bude. Já tam když tak asi budu muset poprodávat ty věci, protože vypadá to, že mě ty peníze, já teďka je budu potřebovat 1500, ale já nevím, jestli to vůbec dám dohromady. Rovných 20 zlata, dobře, takže půjdeme. 2, 3, 4, 5, 6, 7 úderů mu nedáš. Dáš mu jich... Výjimečně se to dá udělat, ale jakože spíš ne. Torve do těch ohníčků tady. Ohně.
Klasika. Boj proti kameře. Vylepším si toto, abych na to už nemusel myslet. A vylepším si Chasing Slice. Furt mám ty 200. No nevadí. Plus 2 peletky, to je dalších čistě teoreticky 40 zlata. Ten Black Gun Powder ještě, ten jsem si potřeboval vzít, protože dá se obejít i bez toho, ano určitě, ale zas tak dlouho to není, není to až zas tak daleko. Takže potřebuju 12. Mám 1571, to říkám tak, a to jsem tam vlastně využil i ty balónky na to. Dvě peletky, to je 40 zlata, ono je to hodně. Za tu peletku 20 zlata, to je opravdu dost. No teďka jestli teda zajdu sem. Protože pořád mám jeden healing ward a vylepším si to teda teďka i na 4. Ale primárně jdu sem, protože potřebuju Mikiri counter, jo, protože bez toho to prostě hrát nejde. Doteď tady ještě dejme tomu nic nebylo, nebo ty dva minibosové měli bodavý útok nevyblokovatelný, ale pokud na nich vyvíjíš dostatečný nátlak, tak oni to nepoužívají. Takže vylepšené to mám. Tak a je to. To znamená, že můžu jít. Teďka je vlastně dál. Anebo bych čistě teoreticky mohl jít do Hirata Estate, ale já tam nepůjdu, já tam půjdu až později, jo, protože, jo, dívej, dám si to Mikiri a pojďme na Bíka. Tady vlastně před Bíkem je 100. Tady je Keramic Shard, to si vezmu. Protože teďka je budu potřebovat další 14. A nemám vůbec nic. Jo, nemám. Teďka jsem vzal 100 konzervu a u sebe nemám vůbec žádné peníze. Asi 70 nebo kolik. Thank you.
já si sem nahodím ten dousing powder. Já si myslím, že ho nebudu potřebovat, ale jistou tu proč ne. Tak, pojď. Za ty dřeva. To teda nebylo moc dobré. To nebylo moc dobré, ale říkám, to je prostě, to je jejich taktika. Oslepovat tě a podobně. Oni na tebe nemají, takže hold musí využívat takovéto praktiky. Takže, tady je stovka. Tento frajer vzít. Dá ti gatehouse key, který potřebuješ. Scrap magnetite. Balónek zelený, perfektní. Je nějaká šance, že on ti ho dropne, nebo ti může dropnout i ten bílý. Já myslím, že i ten žlutý, ale ten zelený je samozřejmě nejlepší z nich a není to garantované. Takže mám 97 a 800, to je málo. Takže tady si vezmeme to kopí, pětistovku a kopí. Tady je hromada peněz všude. Hromada konzerv. Tady u tohoto souboje, u tohoto longswordsmana, tak si dávat hlavně pozor na kameru. Protože udržet tu kameru není samozřejmost. A jakmile se ti stočí ta kamera, tak on se ti odlokuje. A to není dobré. Takže hlídat si kameru. Toto je tisícovka. Jenom se to sype, ty prachy, tady.
Takže, teďka jí. Půjdeme na střechy. A čistě teoreticky tady napravo je Scrap Iron. Víš co, asi tam asi zajdu. Zajdeme si tady pro tento Scrap Iron. Možná tady zase sniperujou všichni. To je nejodpornější enemák celé hry. Přesně tohle. Takže tady máme další gourcít. Dva. Dám si tady podporu. Balónky. Tady když hážíš na tuto babku, tak pozor na to, abys neměl Gojin Top nebo Lazuli Shuriken, protože pokud to budeš mět, tak to proletí skrz a upozorníš na sebe. Jo, půjdou po tobě tady tito dva frajeři plus tady ten jeden ještě, jo, a to... Bojovat s týmato třema není možné, jo, jakože... Najednou proti přesile to prostě nevyhraješ. Proč to já nemůžu vzít? Takže Sabimaru, další. Tento frajer ti dá. 500 a Gokana, takže doporučuju. Ale tu 500 on ti to dá jenom jednou. No, pokud ho zabiješ za chvíli znovu, tak už ti to nedá. Takže mám 414 a 2000 je 3400. Dobré. Koupím Iron Fortress. A ten anti-air deathblow text, tak to je, že dáš deathblow ve vzduchu nepříteli. Co se týče vyloženě efektivity, tak je to dobré, ale já osobně to neuznávám, mně se to nelíbí. Jo, to je prostě... Pokud to chceš odrbat, pokud to, si to chceš zkrátit nebo udělat rádoby ohromující video, podle mě to dobré není, ale tak jakože vyloženě pokud ti jde o nějakou tu efektivitu, tak asi, dejme temu jo.
No, já teďka i teda půjdu doprava. Uvidím, jak na tom budu s materiálama. Podívám se, jak na tom budu s materiálama. A pokud bych měl dostatek. Au. Pokud bych měl těch materiálů dostatek. No to vlastně nevyskočím, když mě tady budu ještě snajperovat k tomu. To jsem úplně nedomyslel. Týma toho pizzama se ani nepokoušej bojovat, rozsekají tě. Toto vzít, velice důležité, budeme potřebovat. Později. Tak, tadyk. Já si hodím tento balónek. A tento balónek. Nic. Já jsem chtěl, aby mě dal nějaký skrepajro nebo něco. Antidote, přesně to jsem čekal, tak k ničemu. Takže tady si dáme neviditelnost. A nic, bohužel ani jedna jediná věc. Mohli by mě něco dát, ale nedá se nic dělat. Takže tady jsme teďka získali další gourci, takže to už budeme mít 6 healing gourdů. Bacha na ještěrku, zastegruje tě a to i ve vzduchu. Crab Magnetite, rozhodně chceš. Takže Tarik je velice účinné v Savimaru. Další Scrap Magnetite. Já se potom podívám, kolik toho mám. Nicméně, tadyk nemusí být, ale doporučuju dát si Ungo. Pojďme teda vstříc sniperům. Tady propadneš, jeden grapple, druhý grapple, když to už jsem to schytal. Poléčit zranění.
na mě. Co? Kde jsi tady vzal? Tyjo, kde se tady beru? On tady nemá být. Tento frajer tady nemá co dělat, podle mě. No, nic moc teda. Takže mám vitalitu 2 teďka. Tak víš co, já vezmu aj tu stonožku teda, když už jsou tady. Tady toto, co ona udělala, to se dá stihnout jenom s magnetem, jo, ten bohužel zatím nemám, takže... Scrap magnetite, large fan. Perfektní věcičky, poberu. Yellow gunpowder, další. Už to tady začíná docela padat, ale já potřebuju... 9x black gunpowder a 5x scrap iron, a to... Absolutně netuším, jestli mám. Podívám se, ale obávám se, že spíš ne. Uvidíme. Bacha na tyto ještěrky, pokud na tebe kterákoliv z nich spadne, tak tě zastegruju. A jak už tě zastegruje ta první, tak tě začnou stegrovat všichni. Tak, tady dáme last, protože studna normálně vede cesta ven, ale hledat tu cestu ven, to je... Já už jsem tady prostě bloudil tolikrát, že... zbytečné. Tak. Počkej, já mám 2 ze 4. To znamená, že vzhledem k tomu, že už mám deštník, tak můžu jít doprostřed. Takže tady teďka i bude úplně ten stejný boss, akorát že se bude jmenovat trochu jinak. Tento byl Snake Eyes Shirafui a toto bude Snake Eyes Shirahagi. Uhní. Tady i když se odrazíš takto 2 metry nad zemí od zdi, tak stejně utržíš poškození pádem z výšky. To znamená, že pokud chceš dělat no damage run, a to včetně toho, že neutržíš poškození pádem z výšky, tak nemůžeš jít tadyma. Musíš zvolit jinou cestu.
Shirahagi. Ještě jednou. Já to tady jdu trošičku vyloutit. To jsem nechtěl. Magnetite, Black Gunpowder a ten je dokonce dvakrát. Tam ještě v té vodě je, myslím, že snad Scrap Magnetite nebo Yellow Gunpowder. Ještě něco je tam v té vodě a ještě tam na té soše napravo je další Scrap Magnetite, ale tam na té soše, jak se na ní teďka je dívám, ale tím se teďka i nechci zdržovat asi. Velice rád bych vylézl sem, kdyby mě to bylo dovoleno. Takže toto máme Prayer Bead. Velice důležitý, podle mě dobře skrytý. Toto je Monkey Boost. To je úplně k ničemu. Já se jdu podívat, kolik mám těch materiálů. Takže 8, 6, no to je... Potřebuju ještě, to je... Ten byl gunpowder, no. To mě prostě, ne počkej, potřebuji myslím, že snad 5? Počkej, to potřebuju. Toto potřebuju 3x, potom myslím 9x a toto 5x. To znamená, že podle mě na to nemám. Já si myslím, že na to nemám. A já mám teďka i 13 a 2. Takže nerád. Ale já jdu teďka i na Jinsu ke Saze. Protože ho nebudu podceňovat, tak si na něho vezmu Unga. Bylo lehce nepodařené ten konec, ale dobře, jdeme tomu. Mojdu.
Tady už by se mě hodil ten magnet, který bohužel teda se mě nepodařilo i přes moji snahu získat. Ale nevadí, mám nějaké materiály navíc. Ne? Nebudeš, kámo, ten luk používat, nebo tě dobiju. Musí být krajně nepříjemné. Smrt bleskem. Tak, dobře, teď mám Bloodsmoke ninjutsu. To je dobré, to je dobře. Mám 13 bodů. To jde. Tady vybrat druhou možnost, protože pokud vybereš tu první, tak tě to stejně nepustí. Musíš vybrat stejně tu druhou. Take a look. Examín. Otevřu si dvířka. Vete, než tam dojde, to i než tady celé přejít. No, to udělám než tak potom. Ishine, půjdeš. Ishine teďka řekne, co je to Mortal Blade a kde se nachází. Nás Mortal Blade ale nezajímá. Bohužel je to úkolový předmět. Gunford Shrine Key, velice důležité. Emma zlatíčko. Naval Healing Gourdy. Tak vezmu toto, nevím, jestli to využiju, já si myslím, že snad ani ne, ale to je jedno.
Já jdu teda teďka i doleva, to znamená na Folding Screen Monkeys. Po cestě si tady vezmu dva oleje. Ale především, co si tady koupím, tak je tyto dva balónky a za 1400 Prayer Bead. Tak, tady je Pacifying Agent, to si taky vezmu. To je dobré. A třikrát ještě k tomu. Jeden olej, druhý olej. Tých by se mě hodilo i víc, ale... Tady vlastně kousíček za mnou je Red Lamp. Určitě jste na něho narazili, věřím tomu. A ten Red Lamp slouží k tomu, že pokud už zemřel, jakože doufám, že ne, ale pokud že jo, a máš teďka i nad životama ty dvě kolečka Resurrective Power, tak on ti ten Red Lamp ti dá imunitu vůči Stegru, ale zebere ti dočasně ti zebere možnost obnovení pomocí té Resurrective Power. Já přemýšlím, kde já vezmu ty Black Gunpowdery. Já už bych jako fakt chtěl ten magnet. To zase samozřejmě nejde vzít, když kecá. Tady já to profrčím, protože říkám, já nechci, aby to bylo zbytečně dlouhé to video. Tady je 500, tu si vezmu. Tam nalevo je 100, antidoty 2. Ale ty tam nechám. Toto je 10 zlata, pokud to prodáš. Toto je dalších 20 zlata. Na tohoto švába neútoč, protože tě zastegruje v tom vzduchu. Gokan, Keramic Shard, jasné. Víš co, já to tady... Vidíš, to já jsem dostal lampu Fatbox. To je... Na to, že to hraju takto na tu nejlehčí obtížnost, tak to je hodně dobré. To je paráda přímo. Takže toto je Gashin. Bacha na tohoto frajera. Nebo tě sundá jak mě. Takže, sice to nebudeme potřebovat teď hned, až příště, ale zaběhneme si sem, koupíme si tento persimon dvakrát, prčíme pryč studma. Tady je emblem. Ale no tak. Je to nutné?
Kámo, uhni nebo ti skopnu z té skály. Tak pojď. Tak se hezky proleť. Takže toto je Crab Magnetite. A já nevím, já bych fakt jakože už chtěl ten magnet. Docela dost. Kaž. 7, 6, a nevím, podle mě to mít nemůžu ještě, si myslím. Bo jo. Ukaž to. 7, 6. Podle mě to mět nemůžu, já se tam nepůjdu dívat, podle mě to bude cesta na nic, jakože tam a zpátky, prostě zbytečně. Myslím, že to mět nemůžu. To je fakt hrozné. Dobře, já si dám balónek, ale myslím si, že mě to nepomůže. To snadné, ona propadla. Dobře, Black Gunpowder, takže balónek se vyplatil. Tady pokud nemáte magnet, jako například já. Black Gunpowder dalších dvakrát. Tak to je dobré. To je parádní přímo. Plus mám 16 bodů. Tak pokud se od ní odrazíš dozadu, tak se tému jakoby vyhneš. Tady je Ungo, to si rozhodně vezmu. Sedmnáctovek mám. Pokud chceš, můžeš zkusit zabít těchto dvou borců. V ten slaměném klobouku. Pokud si nevážíš vlastního zdraví a svojich nervů. Pokud jich porazíš. Jakože neporazíš. Ale pokud jo. Tak ti dají 500 konzervů a to není špatné. Jako v této fázi hry to není špatné. No, teďka jdeme pro tajný strom skillů. Velmi důležitý a velice dobrý, řekl bych. Protože ti dá možnost mít devotion, což je bez pochyby jedna z nejdůležitějších věcí.
Já si myslím, že už to můžu mít, ale ještě tady existují další věci, kromě magnetu, takže Black Gunpowder rozhodně není od věcí, Ungo, proč ne? Tady je. Pokud se k tomu dostaneš. Dragon's Blood Droplet. Lamp of Fetwalks, to je samozřejmě materiál, ale ten Dragon's Blood Droplet slouží k tomu. Čeky. Že pokud jsi už doteď zemřel a máš nad životama ty dvě kolečka Resurrective Power, tak pokud, jo, dejme tomu, že máš dvě ty plné kolečka, jo, růžové. A teďka je tě teda někdo zabije, to znamená, že jedno to kolečko máš přeškrklé, jakože takto, jedno to kolečko máš prázdné a obě dvě ty kolečko máš přeškrklé tu černou čáru, jo, to znamená, že už nesmíš zemřít znovu. A pokud ty si dáš to Dragon's Blood Droplet, tak to by se ta černá čára odstraní, to znamená, že čistě teoreticky můžeš zemřít a to Resurrective Power využít znovu. To je jedna funkce toho. Druhá funkce. Pokud to máš přeškrklé, tak jednak se ti ta čára oddělá, ale i pokud to nemáš přeškrklé, ale máš prázdnou tu Resurrective Power, můžeš mít tam ty kolečka třeba dvě a jedno může být naplněné z nějaké části, druhé může být naplněné taky z nějaké části. Já si dám to Devotion. Teďka je Corrupted Monk, že? Jo, ty máš dvě ty kolečka, každé je naplněné z nějaké části, jedno má třeba, já nevím, pětinu a druhé má půlku nebo tři čtvrtě nebo něco. Tak pokud si dáš tady to Dragon's Blood Droplet, tak ti to doplní 25% toho Resurrective Power. To je druhá funkce, možná toho. Jo, nedělá to všechny funkce najednou. A třetí funkce je, že to léčí Dragon Rod, pokud zemřel a pokud máš nakažené NPCčka, tak ti to vyléčí Dragon Rod. Takže dám si tento balónek. To snad ne. Tak to ne, tak to ani těžkým umělem. Toto je první Gravewalks, tady, co podle mě
stojí za zmínku, tak je táto pětistovková konzerva. Počkej, on to má. Tak vydrž, já si dám antidote. A můžem. Grebí. To je hrozná aréna toto. Jde to do tého kopce. Jo, ten teda jak si grebuje teďka i víc než obvykle. Bohužel na poprvní mě to nevyšlo, ale jako bojovat s těma třema opicama vůbec to prostě to nejde prostě. Sekiro je dělané na kombat soubojový systém 1v1. A ne takto. Jo, prostě jít proti třem nebo čtyřem oponentům to prostě absolutně nehrozí. Nevím, kolik mám ale peněz. 1900. No, už jsou zase bez peněz a mám konzervy. 3 pětistovky a 500, to teda není moc. Tak, tady napravo v té loďce je balónek, ale já ho tam nechám. Ale co tady rozhodně nenechám, tak je tento Black Gun Powder, tento Gourd Seed a hlavně se nenech chytit, protože tě totálně rozsekají. Konfety, Gunpowder, bacha na greby. To si rozhodně vezmeš, dáš rest, protože jináč tě grebnu, jak za tebou všichni běží. A abychom na to nemuseli myslet, tak teď hned si jdeme pro jednu velmi důležitou věc. Takže za první vezmeme si tady tento adamantine scrap. Ale především co chceme, tak je tohle. Pine Resin Ember.
Velice důležitá věcička. Tak. Já se jdu podívat, jak jsou na tém. Takže mám 1, 4, 4, 4. Mám devotion. A mám tohle. Flowing water. To znamená, že já mám 3 a 4. Dobře. Vezmeme zlatíčko. Doufám, že mě to zlatíčko nerozseká. Breath of Nature Life, nebo Shadow, nebo jak to tam bylo. Lamp of Fetwax, velice důležitý materiál, nezapomnět na něho. Váš přítel, kamarád, to nezvládl. Zajdeš sem. Tady je 5 konfet. Velice dobré. 100. Proč ne asi? Ale. Prayer bead. 500. A adamantine scrap. Toto je vyloženě bohatství. Všechno. Teda dobře.
nemůžu. Tak. Dobře, to by bylo. Pět a půl tisíce. Body jenom skáču. No. Za stolik bodů to teda nebylo. Dobře. Dám si tohle, mám vitality 4, attack power 5, acquire skills. Tohle. Potom si teda dám tu emu. To znamená, že dejme watermill. Teďka si teda zajdeme pro prayer bead. To by bylo další prayer bead, zcela zdarma, pod vodou, tak bude Temple Grounds. Tady, Temple Grounds. Tady je kapřík, to vezmi, pokud ho chytíš, tady je druhý kapřík, vezmi, pokud ti uteču, nic se neděje. Toto je Holy Chapter Infested, ten loot, na který jsem se díval. Tohle je Holy Chapter Infested. To budeme potřebovat až příště, v příštím díle, nebo respektive v příštím průchodu. Pokud to vezmeš, můžeš to vzít, ale jakože je to na nic. Je to součást něčeho a teďka i budeme dělat něco jiného. Takže takhle. Teďka nevím, mám já tu malou opičku. Mám. To znamená, že mám. Corrupted Monka, mám malou opičku, to znamená, že teďka je půjdu pro velkou opičku. Já pořád ale nemám ten magnet. Budu teď hned potřebovat magnet. Podle mě ne. Pokud tě ten had takto zhodí, takto. Tak když spadneš do té vody, tak neutržíš poškození pádem z výšky. Nicméně pokud ty z toho mostu skočíš sám, tak to schytáš. Jo, to znamená, že pokud chceš dělat no damage run, tak to musíš udělat pouze tímto způsobem. Tady tento Sculptures Idol nebudeme brát, protože ho nebudeme potřebovat, když tak si ho vezmeme příště, v příštím průchodu, protože to se nám bude hodit, teďka se nám nehodí, takže je to zbytečný čas, jako on ničemu neuškodí, vzít ho můžem, ale prostě je na nic, nepůjdeš tam nikdy, ani jednou. Toto je 3x scrap iron a to je opravdu hodně.
Takže to si rozhodně vezmu. Nicméně, ještě před velkou opičkou si tady vezmu jednu důležitou věc. Pět a pět, to je hodně. Takže... sundáme tohoto Shichimen Warriora. Divně ten teror nabývá, i když už je pryč. Co by bylo ve mně? Ta magie. Tak vezmeme si Scrap Magnetite. Zas. Hej, to je to možné, ty vole, furt se to objevuje ve mně, furt se to prostě bude objevovat ve mně. Doporučuji nezanedbávat tu prevenci proti teroru. Dobře. Trochu nevydařený souboj. Bohužel, nepovedlo se to úplně tak, jak bych chtěl, ale... bohužel, nedá se nic dělat, takže... ceremoniál tamto mám a podle mě mám jenom dva oleje. Myslím si, že víc jich mět nemůžu. Mám jenom dva. To je nepříjemné. To je nepříjemné, ale tak nedá se hold nic dělat. Mám dva, tak mě to bude muset vystačit nějak. Trochu najet. Teď už to je nepovedený souboj. Už?
Grebísky, grebísky, jo. No. Mohlo by to být lepší, ale mohlo by to být asi i horší, takže dejme tomu. Já furt nemám ten magnet, normálně doteď. Vlastně od tohoto červa, jak mu vytáhneš, dá mu to obrovské, obrovské posture damage. A aj vitality damage, ale především to, to posture damage. Tak to uděláš tak, že máš kopí, jakékoliv. Jo, pokud máš spiral spear, vezmeš si spiral spear, ale pokud máš jakékoliv kopí, je to nejobyčejnější, tedy loaded. Tady ten klíčový předmět zatím brát nebudeme. Takže dáš R2 a potom ještě jednou R2. Jo, to znamená, že to je útok a potom drak. Tak vezmeme si tu emu. Zajdeme za sculpturem a nasadíme si teďka i ten prst. A udělám si konečně už ten magnet. Počkej, já podívám se, kolik mám peněz. 33 nebo co? Co? Jak můžu mít 33 zlata? To aj jde. 3600. Víš co, asi první asi radši nakoupím. Nevím, jestli by mě to vyšlo. Tak nasadíme si ten prst. Magnet nejdůležitější. A no, nemám, bohužel. Nemám zase i na to už ty materiály. 2400. Co já vím, já si koupím toto, proč ne? Takže koupíme si tady ten gourd seed. No, dám si. Půjdu teda teďka i sem. Já jsem na to trošku pozapomněl. Já jsem se měl jít dřív, ale to už se teď asi nedá nic dělat.
Tady těchto frajerů, já bych jich mohl klidně obejít. Oni většinou mají pasivní přístup, ale pokud začnou dělat problémy a přidají se sem, tak to už jsou teda pořádné. Jo, takže já jich radši vždycky zlikviduju, aby tam nezacláněli, protože oni tam obvykle ani nedojdou, říkám, oni mají takový pasivní přístup, ale když už se do toho vloží, tak to nechceš. To je špatné, já jsem úplně jakože mimo jeho možnosti, dívej, kolik mě beru jako. To mě mrzí. Vrátím si tam shuriken, teďka i teda jdeme pro další tool, pro peří, jo, Mist Raven. Vezmeme si tady peří. A vezmeme tady frajera. Scrap Iron. Co já vím. Asi dobré. Takže Mist Raven. Beru. A si vezmu taxi. Black Gunpowder. To je dobré. Tady doporučuju neběžet úplně rovně. Musíš zase jako kličkovat jak srnka, ale trošku aspoň ne jak na křivo, nebo ti snajpři tě trefí. Vezmem klíč, jinak bychom se nedostali. Za Lady Butterfly, tady vezmu frajera. Olej, Scrap Iron, to, tak to bych nečekal. To bych teda nečekal. Tady jsou další dva oleje. Takže beru. No asi to. Vezmeme si prst na to rozhodně. Tak, tady si vezmeme konfety, protože jich budeme potřebovat hromadu. A tady jsou dvoje, a to není málo. I kdyby tady byly jedny, tak to je dobré. Takže konfety. Máme. Emblem plus. Takže tady. Zavoláš tohoto borca, oběhneš to. Sundáš lukostřelca. Sundáš tohoto borca. Nakonec sundáš toho, kterého se zavolal. Teďka ji. Zavoláš.
bossa, odlokuješ se, dojdeš k tomuto kameni, zavoláš. Oběhneš jich a bereš. Jeden. Druhý. Třetí. A máte tady klid. Protože bojovat proti takovéto přesile není možné. No, můžeš tady kolem nich pobíhat jak zběsilý, ale to je tak nedůstojné, že to prostě ne. Zase nefunguje ovladač. Už mám objednaný nový. Asi tak před... No, před hodinou, nebo já nevím, jak dlouho natáčím. Prostě před začátkem tohoto natáčení. Tak jsem si objednal nový ovladač. Pro jistotu i s kabelem. Nevím, jestli ten kabel je špatný, ale... Už ho mám nějakou dobu. Takže jsem si objednal nový ovladač. Zase. Už. Já nevím. Šestý. Asi. Nevím. Jako. Kolikátý. Na Sekiru jsem rozbil. Jo, jakože rozbil v tom smyslu, jakože L1 nebo R1. Nebo obě dvě. Jo, jako ne, že bych ho rozbil nějak. Nějak fyzicky. Tak, myslím, že snad 4 ovladače padly na Sekiru. Takže vezmeme si Snapseed. Mám 1000. No, to teda není moc. Lady Butterfly teda. Škoda, že nemám Goujin top, ale viděli jsme, no. Chtěl jsem, snaha byla, ale já na to nemám prostě ty materiály. Po první fázi. Vidíš tyto 4 kameně? Stoupni si mezi ně. Takto, jak stojím teďka já. Stoupni si mezi tyto 4 kameny. A až udělá ty iluze. Teď. Tak použij Snapseed. Budeš na vršku prostě.
nebudeš na vršku, ti říkám. Ne v mojí přítomnosti. To si zkoušej na někoho jiného, kdo ti toto bude tolerovat. Tak. To máme Lady Butterfly. Sakura Droplet. To je podle mě úplně k ničemu. A slouží to k tomu, že jak máš, pokud zemřel teda, už doteď, a máš nad životama ty dvě kolečka, tak ti to přidá ještě jedno. Takže, čeky já mám. Vitalitu 6, Attack Power 7. To je dobré. Kde to je? Sem půjdem teďka. Máme tady ještě pár restů. Už pěkně se to posunuje, řekl bych. Jo, docela to jde. Ale kolik mám? 3 a 2. To je v pohodě, to je víc než dost. Tak, projdeme to tady má. Tady máš Prayer Beat. Bereš. Tady máš Pacifying Agent. Bereš. Projdeš sem. Tady je náš pan kamarád Headless. Tak pojď, frajere. Tady hlavně nesmíš být u zdi. Když on udělá tady tento útok, tak ty nesmíš být u zdi. Nebo on tě grebne. No tak to, ještě bych to upřesnil. On tě grebne rychleji než takto. To jsem vybránil. Tak. Vezmeme si tady tento Grey Fox, co tady byl, a máme Gokana. Tento Headless je z těch tří pozemních nejtěžší. Teďka i teda půjdeme sem, Hidden Forest. Tady si najdi sem, tak to lehce spadni. Pokud skočíš nebo se posuneš o nějaký kousek jenom dál, tak ti to dá poškození pádem z výšky. Nic extra hrozného, ale je to zbytečné.
zase jsem to doma vybrání. Jeden z těch jeho úderů zase vybrání. Zase jsem to vybral, kámo, ale nevidím. Nevidím, já tě trefím. Uhni. Petuox, Scrap Magnetite. Tak, toto byl druhý nejtěžší headless, pozemní, a teďka i půjdeme na nejlehčího. Ty headlessy, co se týče trofeje, tak jich porazit nemusíš a můžeš stejně získat platinovou trofej, ale... Já nevím proč, jakože proč jich prostě nedali na trofej. Podle mě by si to zasloužili. Ale já si myslím, že mět tady tyto candy, jo, protože když máš, to máš vlastně nelimitovaný ten candy, jo, k neomezenému použití. A podle mě je to k nezaplacení tady toto. Podle mě je to dobré, víc než dobré. Takže jako nevidím důvod, proč to nemět. Tohoto je jenom 812 zkušeností, takže ten je, a to aj poznáš, to vidíš, jo, prostě on je, z těch tří je prostě první dostupný, tudíž je i nejlehčí. No. Když už teda jsou v tom, nebo není to zbytečné. Nic, normálně jdu na něho. Nebudu to nějak řešit. Dám si Unga, kdyby náhodou. Doufám, že ne. Myslím si, že... I tak bych to přežil, ale... Kdyby náhodou. Tady u tohoto podvodního headlessa, i v ty FPSka, vidíš to. Tady u toho podvodního headlessa s ním musíš být furt v kontaktu. A musíš mu dát alespoň jeden úder, protože pokud mu nebudeš dávat údery, tak on bude dělat ranged ataky. A ranged ataky jsou horší než ty jeho melee ataky. Bacha na grebi.
Tak, toto je další rest, který tady máme. Jo, počkej, ne. Teďka i další rest bude tady. Takže, nezapomnět na to, velice důležité. Jo, pokud chceš žít na Karanosuke, na generála Karanosuke. Tak první musíš sundat tohoto snipera. Protože on tam dojde. A on je sice daleko, ano, ale on tam dojde. Zábava. Tak pojď, pane frajer. To je další rest, který máme. To byla taková výška, jo. Tomu se ani až nechce věřit. Vezmeme si peletky. Tadyk. Co já vím, mám se obnovovat. Víš co, kašlu na to. Na co? Zbytečné. Já už nemám ani ceremoniál tamto. To nevadí, nepotřebuju. Jo, toto nemusíš, nicméně já s tím mám hodně špatné zkušenosti. Takže já tady toto vždycky radši pročišťuju. No, hodím si balónky. Tady, opatrně. Přestože máš neviditelnost, tak snajpři mají zvýšenou vnímavost. Jo, ale docela mě to tady podropovalo. Ty scrap irony a myslím, že i nějaký black gunpowder. Nebo possession balloon. Jo, dobré. Tak, pán frajer. Velké odhalení.
Co bys řekl Temu? Kdybychom šli na rovné, co ty na to? Abych nemusel tady být furt z toho kopce. To se můžeš snažit vyrovnávat, jak chceš, prostě on tě furt toho valí, prostě aby to bylo z toho kopce. Tak, to by bylo. Takže scrap iron. Tady nahoře je bundle Jesus statue. To ti obnoví jedno celé to kolečko Resurrective Power. A to i v případě, že to máš přeškrkle, jo? Nemusíš to mít jenom prázdné. Tak. Dobře, já doufám, že jsem na nic nezapomněl. Jedna zajímavost. Pokud dojdeš za touto babkou, promluvíš si s ní a potom před ní praskneš balónek, tak ona ti dá nějaké candy. Jo. Random. Takže modrý nebo červený, prostě něco ti dá. To znamená, já si jdu teda pro to kvítko. Teďka. Tímto se vlastně dostáváme do druhé fáze hry. Takže dáme Abandoned Dungeon Entrance a pokud si tady tohle nevezmeš, jo, pokud v té první fázi hry, předtím než zebereš ty tři klíčové předměty, což je Shelter Stone, Mortal Blade a potom Lotus of the Palace. Jo, toto máš ty tři klíčové předměty a pokud ty si nevezmeš tady ten Sculptor's Idol Abandoned Dungeon Entrance, tak on se ti stejně nabídne, jo, stejně dostaneš tu možnost se tam přenést, protože jinak to nejde. Tak rybička vezmem, budem potřebovat. Tak, teď jdu lesu oleje, ve vnitřku v tém baráku jsou taky oleje, ale my se s tím nebudeme zdržovat, nebo aspoň já. Protože ve vnitřku je to docela nehostinné, ještě upřímně. Tak. Hodíme si tady jeden rychlý rest. Pozor na grebísky. Tady u tohoto bossa doporučuju neútočit na něho až příliš, že pokud budeš tu mačkat R1, se nebudeš soustředit moc na tu svoju obranu. Dřív či později tě grebne a to nechceš.
Super kamera, opravdu. Takže vezmeme si tady to Adamantine Scrap. Tyto dveře neotvírej. Pokud jsi jich neotevřel v té první fázi teda. Scrap iron dvakrát. Jo, tak to teda to hledím. To je teda hodně dobré. Kamarádi pejsci. Pojď. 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 A šikula. Nestihl jsem to, překvapil jsi mě. Šikulka. Bacha na kameru, taky se umí někdy ráda stočit. Čím menší prostředí, tím horší. Dobře, to máme teda další dva. Dáme si sedmý. Pojďme. Antechamber. Adamantine Scrap, to si klidně můžeme vzít, proč ne? Bacha na frajera. Já mám dvakrát tamto a mám 15 plus 2. To znamená, asi to nechat. Jejda, tak to ne, tam nejdu. 15 plus 2. Víš co, dívej, já si dám tohle. Dám si toto.
Tak, vybereme druhou možnost, protože první možnost je nakonec Shura a ten budeme dělat později. Tady doporučuji zahnat ho do rohu, pokud je to možné, jo. Vím, že pořád zdrhá, jsem si to úplně vědom, ale pokud je to možné, tak zkuste ho zahnat do rohu, protože on furt jenom zdrhá. A odlokovává se ti, jako třeba mě teď. Tak. To by bylo. A teďka jí přichází jedna docela nudná pasáž, ale bohužel je to nutné. Musíme si tím projít. Takže hromada rozhovorů teďka jí bude. A teďka jí vlastně uděláme. Získáme předmět, který je potřebný pro purifikaci. Takže toto je ten Sakura droplet, co jsem říkal. Ten ti přidá to jedno kolečko, pokud zemřel. Jo, pokud máš nad životama ty dvě kolečka, tak ti to přidá jedno, takže teď už tam máš tři. Toto je klíčový předmět. Jenom prostě pokecáš s ním a on ti tady dá hromadu věciček. Zeptej se Lady Emmy, to znamená, že pokud tady není Lady Emma, tak dáš rest. Já si dám tady tohle, ať na to nezapomenu, potom. Já mám 8 bodů. To znamená, že já si dám tu Emmu. Já mám všechno. Já už nic nepotřebuju. Cokoliv už budu mít, tak už je navíc. Už vlastně. Prakticky, co potřebuješ k této hře? Jediná věc, co potřebuješ k této hře, abys ji mohl dokončit, tak je Mikiri Counter. Takže tak. Jsme na 9. Tak vložíme sem ty ingredience. Mi.
Dojiči. Daj, kor. Du. Mi. Sun. Tak. Kakao. Okami. Maz. Iwa. Tak a teď tohle. Dívej, ten Great Shinobi Aulda tady rozmlátil těma svýma prskavkama. Dej to je pro konec Immortal Severance. Teďka i teda dojdeš sem. Dáš Evers Drop. Dojdeš sem. Dáš Rest. Dojdeš nahoru. Tady je Emma. Zlatíčko, promluvíš si se zlatíčkem, dáš první možnost, I agree. Dáš rest. Dojdeš znovu za zlatíčkem. Dostaneš tady tento předmět Tomousnout, což je klíčový předmět. Ona ti řekne, že jde na hrobí. Dáš znovu rest. A jdeš na hrobí. Po cestě, přestože to vůbec nepotřebuješ, ty vezmeš gašín. Skočíš na tuto střechu, protože pokud skočíš až úplně důle, dostaneš poškození pádem z výšky. Promluvíš si se zlatíčkem. Po ukončení rozhovoru dáš Dilapidated Temple. Obejdeš to z druhé strany. Dáš Evers Drop. Vyposlechneš si na sebe pěkné věci. Dojdeš za zlatíčkem. Zeptáš se, co slyšel. Zeptáš se, co skrývá. A ona ti dá tento předmět, Father's Bell Charm. A teďka i půjdeš sem, což je nová verze Hirata Estate. Tak teďka i. Tady je Lone Shadow Masanage the Spearbearer. A ty ho furt musíš ho bavit, furt musíš se mu věnovat. Pokud se mu nebudeš věnovat, tak jim zavolá to čokli. A bacha na zdi. No, tak jak se to stalo mně teď, že my jsme vlastně bojovali a v průběhu toho souboje on mě dokopal k té zdi. A ta zeď mě zebrala 2/3 nebo kolik životů, úplně jakože za chvíli. Tak, jakmile ho porazíš, tak ten sniper, kterého teď vidíš, tak jakmile ho takto porazíš, tak ten sniper se otočí a půjde k tobě. Jo, doteď bylo točený zády a stál na místě. Takže dáš si neviditelnost, on tě stejně uvidí, protože je to sniper. Vezmeš si Fulminated Mercury, což je nejvzácnější a asi snad i nejdůležitější prvek. Sundáš snipery. Chtěl jsem říct, obnovíš se, ale neobnovíš se, protože už nejsi ve steltu, všichni tady po tobě jdou. Takže na obnovu není čas. Ani prostor. Tady tuto skupinku, ze kterou já teď bojuju, porazit nemusíš. Jo, je to
Je to tvoje věc. Ale já doporučuju, abys jich porazil, protože jak už jsem několikrát říkal, snajpři mají zvýšenou vnímavost. A oni jsou schopni za tebou dojít, jo, během toho souboje. Tady frajer si chlastá. Takže, čeky, 2, 1. Dáš si neviditelnost. Sundáš lukostřelca. Zavoláš frajera. Oběhneš to. Sundáš lukostřelca. A sundáš hovada. Tak, on se samozřejmě nachlastá, pokud si daleko. To znamená, že si dáš nějaký antidote, protože jináč tě nejspíš zjeduje. Bacha na grebísky hlavně. Tady doporučuju dát si neviditelnost. Pozor na tohoto frajera. Vezmeme si Fulminated Mercury, neboť je to nejdůležitější a nejvzácnější materiál ze všech. Dáme si 8. už. Myslím, že 7. Dobře, dáme si 8. Dám si jenom magnet, to nemusí stačit. Tak, a jdeme dál. Our Father. Dead day. Tak pojď, frajere. Nevidím. Sundám, kámo, fuck s tímto. Jo, zdrhá. On úplně zdrhá. Furt, prostě ve všech verzích. Tím vyšší verze, tím víc zdrhá.
Zdrhá, mizí, létá, mizí a zdrhá. Nic jiného nedělá. Ještě, že jsem tam měl nachystaný. Zvízí, klasika. Teďka bych mi zvíznal. Kámo, nezdrhej furt, ale... Div, co dělá. Div to, vole, on kolem tebe prostě tancuje. Podnout jim to. Kámo, nevidím přes tu tvoju debilní sovu. Já dělá, já dělám, kámo, já tě dobiju jak koně. Bože. I come to bid you farewell. Takže Aromatic Flower, to je přesně ten předmět, který potřebujeme. Pro který jsme sem šli a který už máme. Takže jdeme dál, to znamená Wedding Cave Door. Zaběhneme do tohoto stánku. Zajímavé video tady. Mně zase nefunguje ovladač. Já si musím koupit. No vlastně už ho mám objednaný a zaplacený. Už mě dojde do Alza boxu. Doufám, že zítra. A i s tím kabelem. Objednal jsem si červený tentokrát. Po první životě budu mít červený ovladač. Takže. Kolik mi? Já mám 4 body. Dobrá, nevadí. Tady doporučuji používat snapseedy. Budou se hodit.
doběhneš sem na začátek mostu. A ve správnou chvíli použiješ snap seed. Když ho použiješ příliš brzo, tak to vezme jenom tu ten první stín. Jo, takže musíš to použít. Žádná věda, si to na pohodu. Jeden druhý a zase ne, ale příliš pozdě, jo, nebo to schytáš. Stalo se mi to. Mně nefunguje ovladač. Tyvá, mně nefunguje, kámo. Ceremoniál tanto. Gokana si dávat nebudu, protože to prostě nemůžu využít. To je True Monk, já nevím, proč tam je napsaný Corrupted Monk. Toto je prostě True Monk. Dostanem Dragon Stally Board a Dragon Stally Board tí... jak to říct? On ti rozšiřuje to, co si můžeš koupit v obchodě. Takže... Zajdi se mrknout do obchodu a uvidíš, co je tam navíc. Je to docela pecka. Takže toto mám taky, já už mám všecko. Jo, počkej, toto nemám. Jo, vyhodím si pryč ten snapseed. Tak a budem potřebovat neviditelnost. Furt prostě musíš mít neviditelnost, pořád, prostě po celou dobu. Tady já to tady profrčím, protože nechci status abnormality enfeebled. Tento frajer, on se vždycky otočí, vždycky, když jdeš přímo k němu. Jo, kdybych stál kůsek od něho a čuměl, tak on by byl furt otočený tak prostě a tancoval by si tam, obsal by si tam plný života. Ale jakmile ty se vydáš k němu, tak on se okamžitě začne otáčat. To je náhodička. To je Bite Down, to nechceš. Mám to v Grifu, to je dobré. Bacha na Enfeeble. To je nejhorší věc v této hře.
Řekl bych, že je to velice obdobné s terorem. Takže hodíme si konfetu, dám si deštník pro jistotu. Tak bojovníka v průběhu souboje nechceš, sniper. Být sniperovaný nechce nikdo. Libu Balloon of Soul, to je hodně slabé. Libu Balloon of Soul, to snad není pravda. Tak. Já si dám Munga, já si myslím, že to nebudu potřebovat. Na 90% si myslím, že to nebudu potřebovat. Tak. To bylo podivné. Dobře, další tisícovka, další prayer beat, Beast's Karma. Beast's Karma je pasivní skill, který ti přidá plus jednu kapacitu emblému. Takže místo 16 už jich můžeš mít 17. Bacha na rybičky. Tady hlavně neskákej do vody. Zatím. To. To mě vzal přes půlku života tím balónem. To možná vůbec. No a teďka je teda můj nejmíň oblíbený headless. Ne, že bych měl nějakého headlessa oblíbeného. No i když asi jo, Gokan je můj nejoblíbenější. Takže tohle, tohle a tohle v tomto pořadí si dáš. Thank you.
dáme Headlessa. Tím pádem všechny Headlessy máme hotové. Těch pět. Vyžerem kapří šupiny, vyžerem truhlu. Tady ten loot v tom baráku, co jsme teď viděli, tak to je stovka. Takže to já klidně oželím. Kapr samozřejmě utékl. Klasika. Toto si vezmem, Greywalks. Dál si vezmem. Jedna, druhá, třetí šupina. Vypadni nebo tě do křápu. Tak tady poplaveš. Takto. Ne do vnitřku toho baráku. No takto. Ty vole, ta ryba došla až za mnou. Hej, nemůžu to říct úplně 100%, ale jako na 99%, to se mi v životě nestalo, aby ta ryba došla až za mnou. Jakože tam v životě se mi nestalo, opravdu. Já se jdu podívat, jestli už konečně můžu mít ten deštník, po případě oba. Já si myslím, že ne, ale alespoň ten jeden bych opravdu už potřeboval. Ne, nezajímá něco, ti ukázal Buddha. Ale pokud mu to nepotvrdíš, tak on tě s tím bude otravovat na furt. Dobře, můžu ho mít? Ten druhý mět nemůžu ještě. Dobré. Počkat, no tak moment. Jo, dobrý. Fuj, to se mě ulevilo. Anti-air death blow text, to se mě ulevilo. Dobrý. Takže dejme Great Sakura. Tady dáme konfetu. Tady dáme tamto. Takže za prvé vezmeš tyto čokly. Nejen protože jsou tak nechutní. Tady je 6C, to si vezmeš, ale Tyto čokly, krom toho, že ti může udat Precious Bait, tak tam ty dva čokly, kterých jsem teďka zabil tím shurikenem, tak ty dojdu. Jakože ti do toho souboje. Tady ty dva čokly tam vzadu, čistě teoreticky by tam možná asi nevadili, ale jakože nemusí tam být. A především tento čokl, toho tady fakt nechceš. A to Precious Bait, to je na kapra, ale to si ukážem později. Já se teďka asi musím soustředit na toto. To si vysvětlíme a ukážeme později, na co to je. Takže další bundle Jesus Statue.
vždycky se co nejvíc se snažit zamezit temu, aby zdrhali. Oni zdrhají furt, jo, to víme, ale prostě pomezit jim to, co to půjde. Když to se zase lehko řekne, já vím. Protože oni pořád jenom zdrhají. No, vypadá to, že teďka už asi budu muset jít na toho Divine Dragona. Asi jo, já myslím, že tady má stát všechno, doufám, že jsem nic nepřeskočil. To znamená... Palace Grounds. Tého kapra... Podle mě na to nemám dostatek, takže toho teďka dělat nebudeme, uděláme ho potom. Příště. V příštím průchodu asi. Nebo v ten dalším, nevím. Já se podívám, kolik budu mít šupiny, ale toto je. Poslední gourcí, tak jakmile to dáš emně, buď to už teď, nebo jakmile to dáš emně, tak dostaneš trofej, to je jedno, prostě. To už máš trofej všechny gourcídy, všech 9 gourcídů. Ale tam to není napsané jako všech 9, ale všechny. Jinak co ještě doporučuju, tak vlastně když máš levou šipku, levou a pravou, jo, levou a pravou šipku, a teďka i takto překlikáváš mezi tím, tak ať si na čemkoliv, kdekoliv, jo, tak to ať si na čemkoliv, tak když to podržíš, tu šipku, tak tě to vždycky hodí na první pozici, takže je... maximálně rozumné dát si na tu první pozici healing board a potom ono tě to vždycky hodí, pokud to podržíš na tu první pozici. To už nestihnu. Tady nemusíš sprintovat, jo, stačí jenom takto běžet normálně, nemusíš sprintovat. Přestože mě to zasáhlo, to je čistě moja chyba, nemusíš sprintovat tady. Dobře, to byla otrava číslo 1. Já si tady dávám Unga. Ne, že by to bylo nějak extra zapotřebí, ale... Proč ne? Kolikátý, druhý nebo třetí ten blesk, nevím. Mně se tento boss nelíbí. Jako jiné, nevím, jako já o ničem prostě toto. Thank you.
Toto by snad už mělo být, jo, toto už je poslední. Takže já si hodím Unga. Teď to jeho solíčko trapné. Teď toto. Úplně nesnášám toto jeho solíčko poslední. Tady má řadu do ksichtu. No. Tímto se teda dostáváme do poslední fáze hry. Gracious Gift of Tears. Teda nevím, jestli je úplně dar vrazit někomu Mortal Blade do oka. Takže počkaj. Mám 8. Já si ještě vyprosím ten poslední healing word. A já se jdu podívat, jestli si můžu dát ten deštník už konečně. Protože jako musím ho mít. Chtěl jsem říct, už bych ho chtěl, ale ne, teď já už ho fakt potřebuju. Jo, že ho chci je druhá věc, ale 2 ze 6. Ty vole, co s tím? To znamená, že já potřebuju 4x Scrap Magnetite. Čekaj, 4x, jo. V pohodě, to zeženu. Vím. To není problém, to nebude problém. Sice tam pak budu muset jít ještě jednou, ale furt je to lepší, než se nechat naplátkovat někým. Tak, dát si neviditelnost, furt prostě musí být neviditelnost. Protože pokud tu neviditelnost nemáš, tak co z toho? Jo, co ti to dá? Vůbec nic. Takže. Toto je 2x Scrap Magnetite. Uhněte do prdele, nebo vás dobiju. Toto je 2x Scrap Magnetite ze 4. To potřebuju. Teďka je přemýšlím, kde vezmu ty další. Ale jo, už vím. V pohodě. Bacha na tohoto frajera. Takže. Fulminated Mercury. Nenechávat to tady. Takže chybí u mě poslední 2. 2x Scrap Magnetite potřebuju. To znamená, já si dám tento balónek,
k němu, proč ne, si dám tento balónek, tohle a neviditelnost. Já jsem dostal Fulminated Mercury. Adamantine Script, to snad není pravda. Bacha na tohoto frajera. Nenaběhnout sem. Scrap Magnetite, jedna ze dvou. Scrap Magnetite, dva ze dvou, takže už to mám kompletní. Ale je, to nepotřebuju. Nezapomenout, velmi důležité. Ne. Já nemůžu zalokovat zase. Teď já nevím, jestli sem ten frér dojde. Já to je, ale to je jeden velký naschvál tato hra. Pau nějak ze železa, vole. Dobře, ukážu vám něco za chvíličku, ne hned. Na konci tohoto souboje. No, vidíš, jak jsou slabý. Já nejsou slabý ve skutečnosti. Brnění. Jo, tento frajer. Takže když na něho utočíš zepředu, tak mu bereš málo. Pokud na něho utočíš ze strany nebo ze zadu, tak mu bereš podstatně víc, protože má to brnění. To je na sobě. A dívej, když dáš kopí, drak. Tak ty mu vlastně to brnění za první, nebo na poprvní mu to brnění poškodíš a na podruhé mu to brnění odejmeš, nebo rozbiješ. Jo, a potom mu budeš brát podstatně víc, ale já mu to brnění neberu, protože podle mě je to zbytečné, protože mě jeho životy nezajímají. Jo, já nehraju Dark Souls, takže mě jeho životy absolutně nezajímají, proto já mu to brnění nechávám, to za prvé, za druhé nechci si to zbytečně zjednodušovat. Ale především, já ho stejně dostanu na posčr. Jo, jestli mu zeberu 20% zdraví, nebo 50% zdraví, mě to je jedno. A mu nechci zebrat 50% zdraví, na co? To je na nic prostě. Jo, takže
Takže, ale jakože můžete mu to samozřejmě, pokud chcete, tak mu to můžete vzít, akorát vás to bude stát pár emblémů. Takže dívej. No, já už mám všecko prostě. To znamená, že si dám tohle a tohle. Takže. Vezmu Demon of Hatred teďka. Jo, zase dáme si neviditelnost. Furt ju prostě bude žnět. Protože když ju nemáš, tak co z toho? Vůbec nic. To nemá žádnou výhodu. Když ju máš, je to lepší a je to zadarmo. Vůbec nic tě to nestojí. Takže furt bude žnět prostě neviditelnost. Takže tady mě zajímají dvě věci. Za prvé tento Gravewox, za druhé tento Fulminated Mercury. A teď přemýšláme si se spokojit s tím, že máme minus 3 emblémy. Víš co, asi ne. Zbytečné, na co? To znamená, že dám si tady rest, rychlý. Počkám, až se tady ti to vyvášní. No, zabijí chale, rychle. Pohněte si chlapi trochu. Děláš si? Hej, to snad nikdo nemůže myslet vážně toto. Nevidím. To snad není pravda. Doporučuju útočit na něho tak nějak s rozumem. No, protože pokud budeš furt mačkat rýdničku, tak se potom to schytáš prostě od něho. Nebudeš se na to soustředit, kterým budeš mačkat prostě spamovat rýdničku a akorát schytáš zásahy od něho a to je... ti to nic nepřinese. Dobře, první fáze mě stála, měl jsem 19 plus 5, to znamená 6 emblémů, to je v pohodě. To je dobré. No a zdrhní.
Já jsem zase ji netrefil. Na tyto jeho swipy, to je velice nepříjemné. Já je velký jak kráva a já furt máchám do prázdna prostě. To normálně to má tolik života, kolik postřel. To je hrozné. Jak to ale? +18/4. Já jsem na něj spotřeboval doslova jeden emblém. Sečka, bacha na to. Ano, co kdybyste hodně zdrhali? Co byste na to řekli? Podle mě by to bylo dobré. Si zdrhne prostě, vole. Jevláte se. Ach jo. Už po třetí. Už se ti bodnou, prosím, děkuju. Tak, dobře, to by bylo. To znamená, co nám zbývá. Podle mě by mě měly zbývat 4, to znamená Uinari Mizuo je 1. Kaš, podívejme se. Ano. Takže Uinari Mizuo je 1 a Shume Masai Oniwa je 2 a Headless s tou jeho starou je 3-4. Tohoto frajera fakt nebudu podceňovat.
To znamená, že si na něho vezmu Unga. Neserteně s tím vaším výhledem, vole. Teď vidíš, jak se buškube. Kámo, já jsem z něho úplně hotový. Viděl jsi, jak se buškube. Já nevím, jestli když se na to někdo dívá, jestli prostě to je jiné, nebo já nevím. A hej, on se bude tak škube, já jsem z toho úplně mrtvý, vždycky, už stokrát. To je největší zrůda na planetě toto. A to myslím nejenom v Sekiru, já myslím jako i v jiných hrách. Jo, prostě já jsem asi neviděl nikdy nic horšího než je tohle. Jo, a ta jeho míň horší verze Jinsuke Saze podle mě nejsou stejní. Podle mě tady tento sebou ještě víc škube než ten první. Ty jeho trhavé pohyby, to, že on vlastně předstírá, že bude útočit. Tady bacha na ty ohně, doporučuju. Veliký pozor na ty ohně. Tady je Fulminated Mercury, rozhodně tady nenechávat, velice důležitý prvek. No. Čekaj, co mě zbývá teďka? Je Headless a ta jeho stará. To za prvé. Kolik já mám? 12, to znamená, dívej, dejme si jeden rychlý rest. Dám si tohle. Pojďme teda na Ishina. Počkej, já se... Zbývají u mě dvě, tak je to dobré. Takže...
Přestože toto je chcí plotina. Tak. Jako. Dobře, nebudu ho podceňovat, jak nežeru. Moja chyba. Dobře, no, tak to jsem teda těžce nezvládl. Tak, pojď, pane frajer. Poslední 18 plus 2, takže dejme si pilná formula. Tohle. Osnáct plus 3. Teď mám 18 plus 1. Jo, chtěl být asi ten spíš daleko. Tak. By bylo. A teďka mě ještě teda zbývají dva protivníci. Za první Headless a jeho stará. To není dobré. A potom Shichimen a to by mělo být v pohodě. Takže vybereme druhou možnost, Everblossom. A to je vlastně jedna z trofejí dokončí Sekiro na konec purifikace. Takže tak a dáme ne. Nechceme nyní pokračovat na New Game Plus. Takže dám si Enhance Attack Power a
půjdeme do Hidden Forest. Tak a tadyk. Já si dám konzumovatelný. Tady použiju ako poprvní, jo, poprvní za tento průchod použiju nějaký prostředek, který zvyšuje útočnou sílu. Jsi ale lebavý. Tak odlokovat se pryč. Dal si tento nesmysl. Jdi se bodnout. A teďkaj vlastně získáme další trofej, a sice obtain all ninjutsu. Získej všechny ninjutsu, jsou celkem 3. Bloodsmoke, Puppeteer a... Jak se to jmenuje? Toto, ukáž, no, dělej. Best Oval. Takže toto je další trofej. Dáme teda Last. Ten Sculpture's Idol, který se teďka i objevil, mě nefunguje ovladač. To je hrozné, fakt. Cože, já mám poslední 3 konfety, nebo co? Tak a teďka i... toto by měl být... Ne, že by měl být, toto je to slova poslední oponent. Jo, kterého v tomto průchodu porazíme. Kdyby tak furt nemizeli a nezdrhali. Jej, to by bylo krásné.
To by bylo tak krásné. Tak, dobře, hotovo. Malcontents Ring. Jo, to je ten důvod, proč jsme sem šli. Toto je materiál, který je důležitý. Takže dívej. Já mám 11 kapřích šupin. To není úplně moc, jako něco to je, ale není to úplně moc. Takže mám všechny tůly. A nemám na to materiály, ale jo, prostě to už se postupně vylepší. Jo, to znamená, že pro tady tento průchod je to teda všecko. A v dalším průchodu půjdeme sem. Jo, dáme start playthrough 2. Takže já to ještě to vylepším, takže mám attack power 14 a final prayer necklace, což je zase získání trofeje. Jo, a v dalším průchodu teda půjdeme, nebo v dalším videu půjdeme sem, dáme start playthrough 2 a půjdeme. Toto byl konec purifikace a půjdeme na konec return. Jo, v dalším průchodu uděláme konec return. A možná asi aj toho kapra bychom mohli, ale uvidíme. Jo, takže pro toto video je to všecko. A je to teda první část a ve druhé části budeme zase pokračovat. Tak jo lidi, mějte se, zdarec.